Čo nám ponúka príroda, čím by sme mohli nahradiť rôzne tie čistiace, ale aj kozmetické prípravky? Já jsem se vlastně dostal k té kosmetice takovým velice zvláštním způsobem. Protože jsem se zabýval bylinkama, tak se mnou neustále chodili lidé, jestli bych jim něco nemohl poradit. No tak se radilo a ono to pomáhalo. S úsměvem bych tak trochu řekl, to je pochopitelně přehnaný, jenom taková dekorace, že nám stačí pár maličkostí, které máme doma v domácnosti, to je nějaký ten volej, tam máme vždycky, že jo, v lednici, na smažení, na pečení. Nějaký ten celer, petržel a podobné věci, když se dělá hovězí polívka, tak tam je taky a v podstatě už tady to je o aromaterapii. Ty eterické oleje, které se používají jako účinné látky, nelze používat v koncentrovaném stavu na pokožku. To jsou prostě koncentráty vyzískané z rostlin. My je musíme rozředit a musíme je rozředit na nějaké to zředění nebo na tu potenci, která je naprosto přirozená v přírodě. Vzniká otázka, čím to rozředit. My jsme se tady bavili o acetonu, nebavili jsme se o technickém benzínu. Oni by se s nima smíchali, ale ten aceton a technický benzín nepatří na pokožku. Na tom jsme se shodli už minule. Že hledáme něco, co na tu pokožku můžeme dát. A pochopitelně máme tady tuky. Tady bych vyloučil minerální oleje z jednoho prostého důvodu. Jejich chemické složení je úplně jiný, nežli olejů rostlinných, popřípadě i živočišných. A používá kosmetický průmysl tyto minerální oleje? Ono je, minerální oleje se používají, vazelina, parafín, to jsou oleje, které jsou získané z nafty. Já je nepoužívám z jednoho prostého důvodu, to jsou tuky, které nevstupují do pokožky, zůstávají na pokožce, mísí se s kožními tuky a de facto tu pokožku ještě vysouší. Může se stát, že ucpávají pory. Tím, že nevstupují do pokožky, nejsou vhodnými nosiči účinných látek, ale mají jednu obrovskou výhodu. Musíme se ptát pro koho. To je pro výrobce. Oni nežluknou. V podstatě používání rostlinných olejů v komerční kosmetice je velice obtížný, protože ten rostlinný olej vám žlukne. Stejně jako doma, když byste si nechali flašku se slunečnicovým olejem někde na kuchyňský lince, nežlukne vám rychle, ale po nějakou dobu žlukne. Když jsou kosmetické preparáty trvanlivý 3 roky, tak tam jsou buď minerální a syntetické oleje, které od přírody nežluknou, anebo tam jsou rostlinné oleje, které jsou zase ošetřené chemickými konzervantama, které brání tady tomu žluknutí. Čiže i tady, ve chvíli, kdy chce někdo vyrábět takovouto kosmetiku, aby byla přínosem pro toho zákazníka, musí změnit celý distribuční systém, tak jak jsme to udělali my, s tím, že ten preparát je de facto vyráběn na zakázku nebo několika denní zásoba a okamžitě je dodáván tomu člověku. Mně se velice často stává, že mi ženská napíše, že chce přírodní kosmetiku a pak mi vyčítá, že krém je trvanlivý 5,5 roku. Mně připadá, jak kdyby v podstatě někdo chtěl máslo, aby ho měl trvanlivý 1 nebo 2 roky. To prostě nejde. Tady jsou nějaký přírodní zákony a ty člověk musí buď to respektovat a já bych řekl obcházet, to není to správné slovo, obejdu to, aby mě to nežluklo tím, že změním distribuční systém. Nepoužiju ten distribuční systém výrobce, vlastní sklad, tam se to válí, čeká se, než to objedná velkou obchod, pak to jde do velkou obchodu, tam se to válí, než to objedná malou obchod a pak se to válí v regále, než tam přijde spotřebitel. Občas uběhnou i 2 roky, u některých dražších preparátů i víc, když to tady v podstatě se ta kosmetika vyrobí a během krátkých chvíle končí u toho spotřebitele. Ako připravujete ty jednotlivé přípravky například na sprchování nebo na ošetrování pleti? Tam se vždycky používají takzvané emulgátory, které se snažíme, aby se pohybovaly v té hladině těch emulgátorů voda v oleji, to znamená stejná emulgace, jako má pokožka, aby to nenarušovalo. A potom ten olej rozpustí nečistoty rozpustné v oleji a spláchne se to z pokožky a pokožka je čistá. Z tohoto pohledu já to považuji za fyziologický preparát, který nenarušuje tu pokožku, který v podstatě je vyvážený. A to jsou i věci, které konec konců se prokazují potom u lidí, kteří mají zdravotní problémy. Těch kožních problémů přibývá, no a když nepomáhá medicína se s výrobky farmaceutického průmyslu,
v podstatě potom někdy pomáhá příroda. My se dostáváme k tomu, že i v medicíně se nachází obrovské množství věcí, které nejsou fyziologicky koncipované, kde se spoléhá na účinnou látku a vychází se z účinné látky, ale principiálně se nevychází z toho, co tomu řekne pokožka.